Kalber Sudašánovu reprezentaci, kterou jsme uvedli v předchozím videu, lze s výhodou používat na vyčíslování různých výrazů, kde se nám vyskytuje hodně kráčních a anihilačních operátorů. To už jsme viděli ostatně při vyčíslování třeba střední hodnoty počtu fotonů nebo střední hodnotu kvadrátu operátoru počtu fotonů. Takže když máme výrazy typu a kříž na n a na m, zejména když to když to n a m jsou poměrně velké, tak může být obtížné z tohohle toho za normálních reprezentací nějak počítat střední hodnoty, ale tady v tomhletom případě té Glauber-Sudrašánovy reprezentaci je to velmi jednoduché, jak uvidíme. Dáme si sem tedy p alfa a alfa a kříž na n, alfa na m, alfa. No a dostáváme hned, že je to integrál d alfa p alfa zůstává netknutý. A pak tady máme m krát alfa a n krát alfa s hvězdičkou, to znamená alfa s hvězdičkou na n a zatím následuje alfa na m. Takže poměrně jednoduše, ve chvíli, kdy máme normální uspořádání, je Glauber-Sudrašánova reprezentace velmi úspěšná v rychlém jaksi vyhodnocení takovýchto výrazů. Zajímavé je, že můžeme zkonstruovat funkci, můžeme zkonstruovat reprezentaci či rozdělení, které nám pomůže vyčíslit podobně případy, kdy máme jiné než normální, nebo to obrácené uspořádání. Takže jiná reprezentace. Vhodná pro případy, že máme výrazy typu a na n a kříž na m třeba. Zkusme si ji nějak zkonstruovat. My bychom chtěli, to je spíše požadavek než zatím definice, abychom tenhle výraz a na n a kříž na m mohli psát nějak podobně, jako jsme psali tady tohleto. Takže my bychom chtěli, aby tohleto bylo d alfa a tady aby bylo rozdělení q alfa, alfa na n, alfa s hvězdičkou na m. Co bychom pro tenhle případ potřebovali? Jo, a současně vlastně, jo, tady máme tu definici, tak můžeme pokračovat, můžeme použít tu definici. Tohle to by měl být trace z rho a na. Teď abych nepřeházel ty indexy a na n a kříž na m. Tak. Tenhle výraz můžeme upravit pomocí vložení nějakého rozkladu jedničky a tentokrát sice rozkladu jedničky pomocí koherentních stavů. Takže sem vložíme nějakou jedničku, která bude mít tady zrovna tvar 1 lomeno pi integrál přes d alfa, alfa, alfa. Tohleto by se dalo ověřit, že je také reprezentace jednotkového operátoru. No a s touhle reprezentací můžeme pokračovat ve vyhodnocování toho výrazu. Takže dosaďme tenhle rozklad jedničky teď dovnitř do té stopy. Takže máme trace z, teď bychom tu mohli mít to 1 lomeno pi integrál d alfa a máme tu rho a na n alfa alfa a kříž na m a trace uzavíráme. To nám dává teď možnost použít těch vztahů nebo toho vztahu mezi a koherentním stavem. Takže dostáváme 1 lomeno pi integrál d alfa. Teď tu máme ten trace
zro, ale tady nastává teď jenom alfa a z něho jsme dostali alfa na n. Druhé alfa, z něho jsme dostali alfa s hvězdičkou na m. No a tady můžeme uzavřít ten trace. Pochopitelně musíme používat další vlastnosti. Jo, jak by vypadal ten trace? Já bych to tady udělal rychle, ale radši to rychle neudělám. Trace je suma přes n v nějaké bázi n rho alfa alfa n. Nějaká úplná báze. Tady můžeme tedy rovnou udělat takovéto přeházení. Jo, ještě nesmím zapomenout alfa na n, alfa s hvězdičkou na m. Můžeme udělat přeházení, protože tohle to už jsou jenom čísla. Tohle jsou jenom čísla, můžeme je tedy přehodit a dostaneme, že je to 1 lomeno pi integrál d alfa. Jo, uvnitř vznikne, tak slíbil jsem, že to udělám pomalu, takže to bude alfa. A teď si to můžu zase rozdělit, suma přes n rho alfa, tohleto je také jednotka. Tohle je jednotkový operátor, takže se to nakonec, jo, a zase alfa na n, alfa s hvězdičkou na m, a to se rovná tím pádem 1 lomeno pi integrál d alfa, alfa rho alfa, alfa na n, alfa s hvězdičkou na m. Tak. No a z toho teď teda dostáváme srovnáním tohle výrazu, který tady máme, s výrazem, ke kterému jsme chtěli dojít. Dostáváme, že to Q alfa, které hledáme tady, se skládá z tohohle 1 lomeno pi a z maticových elementů matice hustoty podle tedy koherentních stavů. Takže jsme dostali zajímavý výsledek, a sice, že Q alfa se rovná 1 lomeno pi alfa rho alfa. No. Tak a teď k tomu ještě pár nějakých dalších poznámek, tedy vztah například toho P alfa a Q alfa bude velmi důležitý a můžeme ho odvodit tady odsud, takže zvolíme-li si ρ ve tvaru d beta, kde beta je to samé co alfa, je to tedy nějaký ten koherentní parametr P alfa, P beta teda, beta, to je ta normální Gauber-Suira-Shanova reprezentace a teď dosazením semhle můžeme říct, že Q alfa je 1 lomeno pi integrál d beta p beta alfa a tudíž se to rovná 1 lomeno pi integrál d beta p beta. No a tady tuhle tu věc známe, to jsme odvozovali někde v minulém semestru, já to napíšu na spodní řádku tady, ať to máme celé, se rovná tedy 1 lomeno pi d beta p beta. No a tady máme ten překryv dvou koherentních stavů, takže e na minus alfa minus beta na druhou. Tak to je vztah mezi Q a P. Takovouhle transformací se tedy dostáváme od reprezentace matice hustoty, která umožňuje snadné počítání v normální reprezentaci, do reprezentace, která umožňuje počítání snadné při opačném pořadí kráčních a anihilačních operátorů.